Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savit Republic. Já bych dneska rád zprovoznil chemičku, k tomu abych ji zprovoznil, mi chybí dokončit pár staveb. Jednou z těchto staveb je úpravna vody, abych měl pitnou vodu pro pracovníky i následně vodu do samotné chemičky. No a potom mi také chybí dokončit kanalizaci. Takže věřím, že tohle všechno dneska dokončím. Tady už mám vlastně postavenou veškerou vodoinstalaci. Už mi chybí opravdu jenom úpravna. No a na druhou stranu stavím kanalizaci, kde toho chybí ještě poměrně dost. Já za chvilku zrychlím hru, zrychlím ji na druhý level, na tu druhou rychlostní úroveň a věřím, že to celé bude probíhat poměrně rychleji. Já tady k tomu přidám také stavbu tady k továrny na plasty, nebo respektive továrnu na plasty už mám, ale tady k těch obslužných budov, které jsou kolem, ať už je to tady sklad, a nebo nákladní stanice, také můžu nákladní stanici tady k propojit. Jo, nákladní stanice tady je propojená se skladem, jasně, takže to takhle co můžu nechat, jenom tady udělám silnici, to znamená tady uděláme takhle silnici, a tady uděláme silnici takhle, trošku klidně dolů. Tady zase u toho skladu je zejména kvůli vlastně výstavbě, protože a případně kvůli požárům. Další, co tady v tom areálu chci postavit, tak je policejní stanice. To z toho důvodu, že mi tady přibývají vlastně případy zločinů a policejní hlídka sem nedojede. Takže bych tady postavil policejní stanici, já se kouknu. Tady může být nějaká klidně menší, nemusí to být žádná ohromná. Takže tady k Biopay se kouknu na tu jakoby vanila, tak to je až zbytečně velká, tady opravdu stačí jenom klidně tady k malá a někam ji tady umístit ideálně, aby měla vlastně doběh k té zastávce, takže klidně ji můžu dát semka a tady, když se podívám, tak na tu zastávku dojdou 335 metrů, tady to trošku posunu, semka furt dojdou, takže tady takhle klidně můžu umístit policejní stanici a dát tam nějaké procento lidí, aby tam chodili tady k právě z této části, to znamená z této zastávky. Trošku problém je, že jak požární stanice, tak samozřejmě policejní stanice potřebují také teplo, pokud tam není teplo, tak lidem poměrně rapidně může klesat zdraví, ono se to nezdá, ale přes tu zimu to opravdu může udělat i nějaké ty desítky procent na zdraví, což už je potom výrazně znát. Já tady stejně budu muset teplo ještě trošku vyřešit, protože ho tady zatím nikde nemám. Ale tu policejní stanici bych sem umístil. Tam dojezd řešit nemusím, dojezd ten tady odsud bude úplně v pohodě i tady do toho závodu nebo této části. Další možnost samozřejmě je postavit tu policejní stanici třeba v tomhle místě. Tam už ale nedojdou v tuhle chvíli na zastávku, šlo by to vyřešit chodníkem. No a nebo obecně tu stanici tlačit spíš jakoby tímhle s tím směrem, protože tady je to velké množství těch průmyslů, takže klidně si umím představit tu stanici i tady. A nebo možná, že by šla i semka umístit. Tady má připojení na vodu, na splašky, případně takhle z druhé strany. A to možná bude asi ze všeho nejlepší, když ji dám semka takhle. Takhle semka si myslím, že ji můžu dát. Co nejblíž, trošku bez silnice a taky ji připojíme na tu úpravnu. Paráda. To bude nejlepší, snadno tam lidé dojdou. A kromě toho, že tam lidé snadno dojdou, tak to taky je tady pod připojením veškerých těch budov, veškerých těch staveb, které potřebuju. Sice jo, i vodu mám taženou pod silnicí, takže to je v pohodě, ani tam mi nejde pod tou budovou. Tak, já tam hodím tedy druhý rychlostní stupeň, abych tady dokončil pokud možno co nejdřív tu kanalizaci. Mám na ní všude danou vysokou prioritu, aktuálně je to hodně o lidech, já tam začnu posílat i tuhle stavební firmu, která tady má poměrně hodně úkolů na zejména vlastně na nějakou opravu, rekonstrukci a tak dále. Takže tady bych je poslal na tyhle ty části, ať dokončím tohle a tady to máme. Pošlu tam samozřejmě i následně tyhle ty jeřáby, ať je to zase rychlejší. Kouknu se, kde se mi zastavila výroba. Minule jsem tam trošku upravoval tu notifikaci. Teď jsem přijel docela zajímavý postřeh v diskuzích ohledně vlastně zvukového upozornění. Jo, podle toho, co se vám, když by to bylo opravdu něco vážného, že to třeba cinkne, ale tohle to už jako vážně vypadá, protože to je problém s elektřinou tady uprostřed městečka.
Ale jo, už to vypadá v pohodě, tak tam byl možná někde nějaký výpadek lidí nebo, ne, nebo něco podobného, jenom kouknu, jestli to třeba byl žádný požár. Vypadá, že ne. Jo, ale že by to prostě píplo, když třeba je požár, a jinak by to píplo, že něco, něco, co třeba jenom člověka upozorní, a není to tak, tak vážné, tak naléhavé, protože přece jenom jsou, jsou věci, jsou upozornění, které člověk opravdu musí řešit výrazně, nebo výrazněji, a musí okamžitě třeba, ať už právě je to požár. No a jsou upozornění, který by člověk mohl klidněji vypnout, úplně zapnutý mít nemusí. Já je mám zapnutý skoro všechny a je to asi hodně zbytečný, ale zase je to o nějakém individuálním nastavení. A tyto upozornění si myslím, že by třeba mohly být i právě, jak jsem říkal, bezzvukové upozornění. Tady k tohleto, tenhle ten kruháč není vůbec ideální, hlavně tenhle ten sjezd, to už jsem říkal minule. Vypadá to divoce, ale myslím si, že by to fungovat mohlo, ono by to tady šlo posunout, případně trošku i předělat, ale myslím si, že teď už bych ho nechal tak, jak ho mám. Já věřím, že to bude fungovat dobře, to bude fungovat tak, jak to fungovat má. Tady jenom trošku problém nastává u těch aut, že oni se vlastně odsud nejsou schopni dostat, nebo jsou? Jsou. Což je zajímavý, on tam nejspíš skočil otazník a pak se odsud dostali kvůli této jednosměrce, že jo, tak oni jako tam najedou a zpátky nesjedou, ale naštěstí se dostanou zpátky, tam nejspíš taky došlo tedy k nějaké změně, k nějaké drobné úpravě, protože tohle, to, co si pamatuju, dřív nebylo a vozidla zůstala seklá na té stavbě, aspoň co mě paměť neklame, ale klidně mě opravte, pokud v tomhle tom případě mystifikuji, ale nejsem si úplně vědom, že by to tak už aktuálně nebylo. Tak, za chvilku mě čekají taky jezd, čekají žně, tady kouknu, masa dost, jídla dost, to jsou takový ty základní budovy, odpad tady úplně v pohodě, takže ten stíhám spalovat, jinak všeho bych měl mít dostatek, kouknem na uhlí, uhlí taky, tady probíhá stavba železnice, mě potom minule došlo, že jsem to tady, že vlastně tímhle s tím jsem si zavřel tenhle ten směr. Na druhou stranu já tady ty koleje vytáhnu takhle a spojím to tady před nádražím. Tady bude stejně, jenom řekněme osobní nádraží tady v tomhle místě, takže nemusím tady mít tohle propojený s hranicema, ale určitě bych tady odsud pak vytáhl koleje a takhle bych to vzal, tudy někudy bych vlastně uzavřel tady k tenhle ten okruh hlavní. Což ještě chvilku bude trvat, ale myslím si, že zase to úplně tak hrozně dlouhá doba nebude. Uvidíme, no, třeba to ještě v tomhle tom tisíciletí stihnu. Tak, tady jenom pošlu dokud stavět vlaky silnici. Ať to máme hotový, paráda, nebo vlaky silnici, vlaky železnici samozřejmě jsem chtěl říct. No a já tady budu muset taky začít stavět tuhle tu železniční stanici, protože jakmile ji postavím, můžu pokračovat s těma kolejema dál. Jo, dokud ji nepostavím, tak samozřejmě nemůžu s kolejema pokračovat dál. Teď jenom koukám, že ona nemá silniční připojení. Má aspoň chodník teda? Jo, chodník má. Takže já bych to tady udělal tak, že abych postavil tu stanici a mohl jsem stavět koleje dřív, než bude hotové město. Tak já udělám tohle. Jenom prašnou cestu, ale opravdu mě jde o to postavit tu budovu, protože když nepostavím tuhle tu budovu, tak já v tomhle tom směru nebudu moc pokračovat vlastně v té železnici dál. Jo, takže já to sem takhle pošlu, ať tam navozí materiál, ať to tady vlastně postaví tu budovu a potom tuhle tu prašnou cestu zbourám. Hrozí tam riziko, že bude požár, že mi budova schoří, tady ta nádražní, ale můžu tam vlastně klidně tu prašnou cestu nechat. Tak, kanalizace hotová. Kouknem, tady to je všechno v pohodě, takže aktuálně dokončujou tuhle stu, tam musí navést 199 tun panelů a pak musí dokončit ještě tohle sto a dokončit tohle sto, tam chybí lidé. Takže tam já bych mohl začít posílat taky tuhle stu firmu, ať jedou a vozí lidi taky sem, protože z časových důvodů oni to mají nejblíž, takže sem, klidně taky sem, tady kouknu, jestli mám prioritu, mám, takže tady potřebuju navozit panely. Kouknem se, jestli tam jedou nějaká vozidla a koukám, že tam jede hodně vozidel. Hodně vozidel s panelama, myslím si, že tady je ocel, že tady když také půjdeme, tak je za chvilku uvidíme, jak tady někde po cestě, jo. Oni už jsou tady, oni aktuálně jsou tady na nakládce, no a z nakládky odjíždějí automaticky tedy
na tu stavbu. Nakládka jde rychle, jakmile je vlastně ve skladu elektřina, tak je to poměrně rychlá nakládka, elektřina by tady být měla. Trošku to tu zašpérujou, ten kruháč, ale zase myslím si, že to není nic úplně nějak jako šílenýho. Hold chvilku musí počkat, protože je opravdu výrazně zvýšená poptávka po tom daném materiálu. Tak, beton, takže semka taky ještě lidi, ale tam by měla jezdit i tahle stavební firma. Plus určitě tam pošlu tyhle dvě stavební firmy, které nemám přiřazený zatím pod žádnou skupinou, což až tak úplně nevadí. Takže to máme, tohle to stavíme, budujeme. Tady já můžu udělat i tohle. Já furt přemýšlím, jestli tu nechat tuhle nádrž. Ona je hrozně velká, já už tady sice mám potrubí, mám na ně něco navezeného trošku málo. Já přemýšlím, jestli to tady ještě trošku nepředělám. Jestli tuhle nádrž ještě nezbourám a nedám tady neudělám to tady trošku jinak. Jo. Tahle je hrozně velká. To pokud se nepletu, tak právě podle ikonky by měla být tahle. Což je 7,5 tisíce tun paliva, což mi přijde hrozně moc, jo. Takže já si myslím, že kdybych tu dal tuhle základní na 1500 tun paliva a k ní připojil potom čerpací stanici, klidně tuhle, což by měla být jakási čerpací stanice s přípojkou, ona bude určitě mezi čerpacíma stanicema, takže to bude asi lepší. A já to udělám, to znamená, že já tohle vlastně, no a ještě to zbourám, už tam mám navozený materiál, to nevadí. Jo, šlo to zbourat, šlo, takže v pohodě. Tohle je to taky. Tu nádrž tady tedy udělám tuhle tu menší, což si myslím, že úplně. Ale úplně bohatě bude stačit, udělám to takhle. Tamhle bude potom výstup, ještě to udělám takhle. Tak, co to je? Takhle. Jo, on se to zrcadlí celý, jo. On se nezrcadlí jenom ten jeden pruh. Já chtěl, aby se mi prohodila tady právě ta silnice s tou přípojkou vodovodní, nebo teda jakoby s tou přípojkou na to potrubí, ale já to můžu umístit sem. Takhle, do toho bych natáhl tedy znova tady tu trubku. Takhle. No a tady do toho místa. Jo, protože tady můžu samozřejmě udělat někde benzínku. Já bych tu benzínku klidně mohl udělat tady v tom areálu. Oni to také budou objíždět a tudy sem budou přijíždět. Takže já kouknu, co tu mám za benzínky. A jestli je tu nějaká benzínka právě s přípojkou. Já si myslím, že by to mohly být tyhle. Že tyhle mají přípojku. Jo, paráda. Ale udělám nějakou menší. Tahle je zbytečně velká. Myslím si, že když tady udělám tuhle tu benzínku s přípojkou, takže to bude ideální. Tady bych mohl udělat také nějaký areál. Kouknu nahoru, jo, tam je to dobrý. A nebo tahle sta vypadá jak? Taky nevypadá špatně tahle sta. Tam jsou už dvě přípojky, to vůbec nevadí. Takže já bych tady mohl udělat takhle z benzinku, udělat tady areál. A udělám to přes... Co? Ne. Přemýšlím, jestli tam neudělat ještě vlastně... tu, no honem, dopravníkovou věž, ne, jakoby rozbočku na potrubí prostě, abych to mohl vytáhnout ještě někam do, případně do distribučky kvůli plnění, ale to zase, když vytáhnu do distribučky kvůli plnění z té věže, tyjo, nemám tam nádrž, která má víc, nějakou jako rozumnou velikost a víc vývodů, těch 1500, co tady k tyhle ty od Dropse? Ty jsou zajímavější ohledně počtu vývodů. To bude lepší. Protože má větší jako modifikaci těch vývodů, což je pro mě důležitější. A já tam dám klidně tuhle na těch 1200 padé, to je úplně bohatě stačí. A udělám to právě takhle. Tak, tady by mělo jít v tuhle chvíli tedy natáhnout potrubí sem, paráda. No a tady je silnice, kterou já bych udělal takhle. Takhle bych to, tady to můžu vlastně skrýt, takhle bych šel trošku, takhle bych to tady udělal, tu silnici. Jo, takže takhle udělám silnici, ale nejdřív musím dokončit tohle z toho. Tak, tady už stojí úpravna vod, potřebují chemikálie, no a já sem ty chemikálie musíme nejdřív samozřejmě navést. Protože v tuhle chvíli je tady ještě nevyrábím, že jo.
že tady začnu vyrábět, tak to pak bude v pohodě, ale teď ještě musím koupit jednou. A kde to máme? To by měli vozit, pokud se nepletu, odsud chemikálie? Ne. Tyjo. Jo, kdybych v tom neměl. Takový pořádek, jak to zjistíme? Zjistíme to úplně jednoduše, zjistíme to takto. Tak a tam bude, no, přesně tohle to jsem si myslel. Tam bude něco ve smyslu jako malá distribuční kancelář, červená. Tak a semka. Jo. Tak a můžeš jet a já bych sem, já to zatím nechám takhle. Takže ty tam navezou to a jinak všechno ostatní už je spojený. Ne, tady ještě chybí dodělat tenhle ten kousek, ale ten si myslím, že už je otázka chvilky. No a měl bych mít hotovou celou tedy kanalizační síť a můžu to tady rozjet. Chybí voda, chybí pitná voda, jasně. Chybí chemikálie. Já si tady myslím, že můžu... Ne, to je furt blbý tlačítko. Tohle to chci. Stahnout lidi třeba na půlku, to úplně bohatě. Bude stačit. Rafinérka, ta jede, jakmile budu mít pitnou vodu, pojede ještě víc. Tady to je super, tam mám dost ve skladu. Já se chtěl podívat na tramvaj. Jo, 70 lidí skoro. Takže to je v pohodě. Tady je taky lidí dost, takže tady to všechno funguje. Tady mám bitumen, ten už je plný sklad, to znamená, že bitumen v tuhle chvíli by měl jít ve velkým za hranice. Když se podíváme, tady za chvilku bude plno, takže já když se kouknu, jestli bitumen jde za hranice a vidím, že bitumen jde za hranice. Když dám tento rok, dáme tam bitumen, jo, tak je vidět, jak krásně jde nahoru. Palivo, chvilku jo, chvilku ne, ale to, že palivo neprodávám, to pro mě není důležitý. Pro mě je důležitý to, že ho nenakupuju, doufám. Jo, palivo už nenakupuju. No a teď bych víceméně za chvilku vypnu nákupy těch chemikálií. A budu muset najít pak všechny distribučky, které mám přes chemikálie a ty sem přesunout. Tady k té benzínce, aktuálně to budu muset také objíždět, já přemýšlím, jestli to tady někde jako nekřížit s tou tramvajovou tratí, třeba tady, on a udělat vlastně ještě tady potom takhle příjezd z druhé strany. Zase takový provoz na té tramvajové trati není. Projede tam občas nějaká ta tramvaj, což není tak hrozný. Tak, tady už jsou chemikálie, to znamená jde voda. A začínám vyrábět chemikálie, nebo a začínáme vyrábět chemikálie. Teda ve chvíli, kdy tam dojdou lidi, tak začneme vyrábět chemikálie. Tak, otázka, jestli tam dojdou, dojdou. Takže už by tam měli začít chodit. Uvidíme, jestli to tak bude. Já v tuhle chvíli bych teoreticky mohl zrušit přiřazení k té zastávce. I když já to tam ještě chvilku nechám kvůli stavební firmě. No a pomalu začnou, tak někteří ubydou, někteří přibydou. A už tady běží do továrny. Já ještě tady udělám jednu věc, já tady dám limitovat množství. A uděláme vlastně... Tak, uděláme tohle. A tady dáme 100. Takhle. No, jak tady je napsáno v nápovědě, podrž levý kontrol a otevře se to s nulama. Tak, a to znamená, že semka jdou vlastně jenom chemikálie. Tak, super, a jdem. Chemikálie jdou, takže chemikálie vyrábím. A tohle to mě trošku děsí, že by neodtýkali z plašky. Jo, že tam, nebo to jenom se naplní na určitou úroveň a pak už teď už to vypadá, že to stagnuje. Jo, takže se to jenom potřebovalo naplnit nejspíš na určitou úroveň, ale průtok tam je. Jo. Jo, tohohle jsem se trošku bál, že to tady najednou začalo tak růst. Ale vypadá to, že průtok tam je. Jo, tahle ta budova je bez elektřiny. Aha. A proč? Kam si chycenej elektricky? Ty jsi chytený jenom v té větrné elektrárně, jo. Kamaráde, já jsem myslel, že jsi chycený, když jsem to stavil, tak jsem myslel, že jsi chycený až k té elektrárně, protože tohle je trošku zrada, to je čára přes rozpočet, ale já tady mám tuhle tu rozbočku, nebo jak bych to nazval, tam už je jenom jeden volný výstup, to není ideální, protože samozřejmě, když přestane větrná elektrárna, tak se mi tady
tohle to vypne, že jo, a tady se mi začne začnou množit splašky, ale uvidím, věřím, že to bude v pohodě. Každopádně chemikálie vyrábím, už mám 2,8, 2,9, tady občas vidíte, přijede multikára, která tam doplní ty plodiny, ona ta spotřeba těch plodin, dřeva, ropy, štěrku a tak dále není tak velká, takže myslím si, že tady použití multikár a těch vysokozdvižných vozíků má opodstatnění a viděl bych to jako, že to je jedna z takových těch lepších variant, jak tohle to používat. Jo, protože potom takové ty varianty zkoušel jsem taky, když jsem kdysi dávno testoval a zkoušel různé varianty a používat to třeba v likérce mi přijde jako úplně neideální, protože tam je opravdu ohromná spotřeba plodin. Používal jsem jednou na převoz dobytka, na jatka, jo, zase prostě také stála kolona vysokozdvižných vozíků, továrna neustále zavřená, protože tam přivez krávy, maso, dejme tomu, vyložil, no a než se tady otočil, tak všechno zpracovali, jo, tak vidíte, že tam prostě najede vozík, najede tam multikára, doplní to de facto doplná a jedeme dál. Tím, že teď v tuhle chvíli mám tady i vodu, tak samozřejmě výrazně vzrostla tady to procento výroby, což ale bude za chvilku přinášet problémy v tom, že nebude ropa. Jo, že ropa prostě dojde, protože ta spotřeba je několikanásobně vyšší než ta produkce, což samozřejmě není vůbec ideální. Když se kouknem, tak já aktuálně tady jedu na 42%, to znamená, že to je 42% z těch kolika 250, to je nějakých, dejme tomu, jestli dobře počítám, 25x4, stovka, dejme tomu 100 tun a spotřeba jenom tady, že jo. No a 100 tun, jako já tady z toho neudělám, z tohohle dělám prostě 6 tun, jo, takže tam dobře počítám, já bych dobře počítat, ne? No, 40, půlka bude 125, takže 40 je přibližně stovka. Takže 100 tun žere jenom tahle ta rafinérka, jo, proto je to tu takovýhle otoč a opravdu nebudu těma vrtama stíhat. Plus samozřejmě něco žerou ještě tady, jo, takže tady mám nějakých 6 tun chemikálí. No a já bych teď měl, a tohle je třeba jako taková feature, která mi tady trošku chybí, že já u hranic nikde nemůžu a nevidím. Vlastně teď bych si tady třeba dal, to můžu také, jo, tady vidím všechny související linky, jo, to je OK, dejme tomu, ale trošku mi tady chybí mi tady trošku možnost vlastně zobrazit, které distribučky nebo která vozidla nakupují daný materiál. V tuhle chvíli třeba ten plast, protože já teď budu muset trošičku hledat, který distribučky vlastně vozí, teda plast, chemikálie. Který ty distribučky vozí chemikálie? Vím, že je to tahle. To znamená, že tady bych mohl dát, ona nakládá sklad u vody, to znamená tady. Takže tady semka od někud vozí vodu. Teda vodu, no, chemikálie. Vypadá to na tuhle ctu. Tahle cta ne, ta nejezdí na hranice, ne? Ne. To znamená, že tahle cta nakládá chemikálie na hranicích. No, jenomže na hranicích, když nakládá chemikálie, což jo, nakládá, tak to je sice fajn, ale je to hrozně z ruky. To znamená, já mu tady vypnu nakládání chemikálií na hranicích, tady můžu textilka nakládání té co. Jo, takže to jsou chemikálie do textilky. Já to tady nechám, protože to budu pak přepínat. A já potřebuji teda teď distribučku, která bude rozvážet vlastně ty chemikálie. Už se musím zorientovat v mapě, tady. To znamená, že já bych tady teď potřeboval nějakou distribučku právě na převoz těch chemikálí. A ty distribučky bych udělal tady, jak už jsem říkal minule. Já bych to v tuhle chvíli takhle vytahl. 200 metrů uděláme, jestli se mi to povede, takhle. Dodělám tohle a kolem toho bych dal ty distribučky, což by mohlo být v pohodě. No a tady připojím vlastně tu továrnu na ty hnojiva. Továrna na hnojiva je tady. Tady syntetické hnojivo potřebuje vlastně chemikálie a vodu. To znamená, tu já bych připojil semka, ale jenom mi tam trošku překáží. Takhle.
Jo, na vodu by se měla připojit vzduchem, což by teoreticky mělo být v pohodě, případně tam tu vodu můžu natáhnout. Odpad septik bych vytáhl a pak tu je potrubí, nevím na co je tam to potrubí, ona nepotřebuje, ne, žádnou. To může být potrubí vlastně na odvoz, jo. Na odvoz nebo na vývod vlastně těch, toho tekutýho hnojiva. Takže to bych chytnul takhle a musím to dát trošku dál, protože tady taky budou muset být vysokozdvižné vozíky. Jo, takže tam já ještě musím udělat ještě křižovatku. Takhle, co nejblíž to jde. Tak, vedle garáž na vysokozdvižné vozíky, já si myslím, že bude stačit tahle ta malá na dva vysokozdvižné vozíky, ta by úplně bohatě měla stačit, protože zase těch chemikálií tam není taková spotřeba. Takhle. Paráda, no a teď tedy plodiny a tekuté hnojivo a chytnul bych to. Takhle, když to chytnu, tak nevím, jestli se tam vymotám s tou silnicí. Ale já potřebuji dostat taky lidi, že jo? Což jako už se dostávám dost daleko. Ono by šlo udělat tady linku potom nějakou, která jako kyvadlovou dopravu, že jo? Která by tady jezdila. Případně tady podchod. Uvidím, jestli jsem schopný se tam dostat nějak. Tady je blbě ta silnice. A ono by to šlo udělat ještě takhle. To půjde udělat takhle. Tohle to půjde udělat i takhle. Jo. To by šlo. Tam jenom blbý, že kanalizaci a vodu budu muset tahnout ze zadu, no. Nebo ještě by to mohlo jít takhle. Takhle a otázku, jestli já tady dostanu silnici. Dostanu? Super. Ani nevím, jaká je tam produkce, ještě jsem tu fabriku úplně nestavil, 17 tun, no docela velká, takže to já pak připojím, kouknu se, jak jsou tam ty kapaliny, tady je výstup, takže tady k silnice, tady přípoj na potrubí, odvoz, jo, to by šlo, tady jenom, abych si nezavřel vlastně tu distribuci, jo, tady chci ty distribučky potom umístit některé, takže tam bych si to neměl zavřít a myslím si, že jsem si to nezavřel. Já tam půjdu spíš asi po tyhle ty ne. Tady k 8 vozidel, ty ropsové jsou dost jako velký. No, mohl bych je dávat třeba z téhle ty strany, takhle tady nasázet jednu vedle druhý, jo, jednu druhou. A ono jich to zase tolik být nemusí, že jo? Jedna na chemikálie, jedna na plasty, jo, to bude úplně v pohodě. Tak, a tohle si necháme tady. No a zkusím ty lidi, že jo, z téhle ty zastávky. 180, když bych zkusil dát nějaký měření, sem, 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 sem. 300, to by mělo být. Teď jenom otázka. Jak to tady postavit? Ani by se měli dostat po chodníku, ne? Udělal bych tam nadchod. Udělám tam nadchod nebo podchod, to je asi v celku jedno. Možná, že bych tady mohl udělat také nadchod, proč ne? Takhle. A tady z druhé strany. Slezou, takhle. A tam už to nedostanu. Ne, takže semka. No a tady potom dotáhnout tedy ještě tohle, co bych chtěl nějak tady vyřešit, nebo případně, no, takhle a takhle. Tam to nechytnu nikde, protože tam je to blbý. Je blízko jsou blízko křižovatky, já to tu nikde nechytnu. A takhle jedině. Tak a teď zkusím. Jo, dojdou, dojdou, takže takhle to tady můžeme udělat. A semka na tu zastávku dojdou. Já potom vypnu přiřazování sem. Tak, takže tohle to můžeme potvrdit. Pustíme hru, začneme stavět tyhle ty úseky. A potom ne, budeme pokračovat dál.
Tak, policejní stanici by měli začít navážet, vozit, odpad taky by bylo třeba potom začít řešit. No a tomu já dám vysokou prioritu a zatím tedy k přiřadím téhle té stanici, co kde hoří. O, vrátnice, no tak. Ale téhle té stanici já zatím naložím nebo přiřadím, aby jezdil sem. No tak, tref se na ten bod. Pro tu chemikálii. Naložit chemikálie. Tak. Takže sem bude jezdit pro chemikálie. To by mělo stačit. No a tady, kde to máme? To máme tady do textilky. To je tenhle ten sklad. Tam je chemikálí 14 tun. No. Nejdlouho to stačí těch 14 tun. O, docela dost. Měsíc. Tak, jde o to totiž, že já tady potřebuji postavit ty distribučky a potom ty chemikálie můžu začít odsud rozvážet, jo. Já tady možná ještě teda znova zapnu téhle z té distribučce, to je ona. Ne, to není ona. Která to byla? Ta, co vozila ty. Jo, no ale teď už to nevím. Tady ji najdu, nebo už ji tu nenajdu? Jo, najdu. Která to je? Jaká free? Jo, tahle. Tak tam ještě na chvilku zapnu taky ty chemikálie a stejně budu tuhle tu free muset asi předělat, zbourat. Ale jak říkám, chemikálie chci přestat nakupovat. Chci samozřejmě přejít na to, že budu mít svoje vlastní chemikálie, které budu používat. Tady máme plodin dost, dováží nějaký dřevo tady. Tak štěstí občanů je příliš nízké, kde? Jo, na internátě, no, tak co tam? Tam s tím toho moc neudělám. Neměli možnost studovat na univerzitě. Tady ještě nukleární palivo. 29% vysokoškoláků. Určitě bych u těch vysokoškoláků trošku možná přitlačil, abych jich měl víc. Přece jenom tím by měla růst i důvěra ve vládu. Takže já tam můžu trošku stahnout, třeba tady trošku stahnout na 75% tu potřebnou důvěru k tomu, aby mohli do té školy začít chodit. Tak, ale tady to všechno jde, ale myslím si, že tady za chvilku budu bez ropy, no nevadí. Chemikálí jsem vyrobil už 12 tun. Cena chemikálí je taky zajímavá, protože vidíte, že když dám jenom takhle tohle a budovy, tak chemikálie tu mám za nějakých 67 tun, což je poměrně už jako dobrá hodnota. Ale samozřejmě, když se přesuneme sem, tak oblečení tady mám zase skoro za mega, alkohol za 400 tisíc, jo, takže to jsou komodity, kterými aktuálně prostě živí, který aktuálně řeším jako takový číslo jedna, protože dávají opravdu nejvíc. Tak, tady mám dvě požární, nebo dvě hasičské auta. Tady odsud, proč nenosíte popelnice vysypat sem? Tam musíte dojít. Tam pak někoho musíme poslat. Ale co jsem chtěl udělat? Jo, tady tohle sto. To je úplně zbytečný. A tady jsou, tady je linka, která sem vozí lidi. Tak přemýšlím. 6 lidí. A jo, tak já to tam pro jistotu nechám, když tam taky problém s tím odpadem. On problém s odpadem bude potom posléze i tady. To znamená, že já když tady si odchytím tuhle tu linku, tak bych u téhle linky ještě jako udělal změnu. To znamená, že bych tam přidal potom ještě. A sakra, nepřidal. Jo, no. Blbnu. Samozřejmě klikám špatný tlačítko, takže naložit cokoliv a vyložit. A on tam bude většinou směsný odpad, tak vykládat budete tady. Tak, super. Jo, takže by tam měli točit tu nakládku, vykládku a
jezdit sem tam, to znamená tady nakládat odpadky, tady nakládat odpadky a jezdit s tím dopryč. Tak, hlavně, že splašky odtejkají, když se kouknem, jo, no odtejkají i neodtejkají, teď zrovna zase chvilku neodtejkají. Tam samozřejmě bude velký problém u tohohle, když přestane foukat vítr. Takže tam by to chtělo vyřešit a roztahnout. Roztahat tady tu elektřinu po tom areálu. A když se kouknu, tak bych k tomu využil tady k jedno z těchto připojení a udělal tady k nějaké větší tuhle tu odbočku. 1:4 si myslím, že by mohla být ideální. Tu bych dal sem a připojil 2,5, což si myslím, že na rozvod tady po tom areálu úplně bohatě stačí. Takže tam bych to udělal takhle. Tady bych tedy dal také 2,5, takhle, takhle. Tak a tady po tom areálu bych to také úplně podle mě jednoduše mohlo rozvést ničemu. Nějak extrémně velkému by to bránit nemělo, takže takhle. 5-1, super, parádně to tam všechno skáče, což je paráda, protože to je přesně to, co aktuálně potřebuju, aby to tady začalo růst. No a tady už jsem bez ropy, jo, už nastalo to, co jsem říkal, že v tuhle chvíli už jsem bez ropy a přece jenom se ta výroba toho paliva i toho bitumenu trošku zpomalí. Na tento měsíc 750, protože je tam 269 tisíc za bitumen a 213 tisíc za palivo, tomu stovka za oblečení. Jo, tady se ukazuje, že ve chvíli, kdy si opravdu pojistíte dostatek ropy do rafinérky a budete mít dostatek lidí v rafinérce, což já jedu aktuálně někde na nějakých 50%, řekněme, tak v tu chvíli prostě opravdu ten ropovod, to, že nemusíte řešit dopravu, že nemusíte řešit logistiku, ucpání hranic a další věci, je opravdu, řekl bych, výrazná pomoc, až skoro takový trošku cheat, ale je to všechno základní mechanismus hry, jo, i ten hraniční přípoj na ty trubky, na ty kapaliny, je základní vlastně součást hry, není to žádný mod, kterým bych to nějak vyšperkoval, tohle to ne, takže tam si myslím, že je opravdu velká síla na nějakou finanční jakoby injekci. Ono chvilku trvá, než se k tomu dopracujete, protože musíte samozřejmě nejdřív vyzkoumat tu samotnou budovu, co když se koukneme do stromu výzkumu, tak je to tady tenhle ten spoj. Jo, to znamená, že tady máte poměrně jako 1, 1300, jo, pak takhle zdete, takže ono to chvilku trvá, ale zase jako trvá i netrvá, jo, zase není to nic jako hroznýho, jo. Tady můžeme dát ještě víc lidí. Není to nic, co by jako mělo být nějak neřešitelný. A když se kouknu třeba za minulý měsíc, tak jsem na minulý měsíc vydělal tedy za tyhle dvě komodity dohromady 0,5 mega. 0,5 mega a když se kouknu, že já jsem tady schopnej vyrobit 125 tun paliva denně, to znamená při nějaké 100% produktivitě, takže já když dám 125 krát 30 průměrně, i když minulý měsíc byl srpen, ten má 31 dní, a dám průměrně 30, tak je to 3750 tun. A když já se kouknu na produkci minulý měsíc, tak jsem na 1281, to znamená, to je třetina. Jo, cirka třetina, takže já kdybych měl dostatek ropy, navážel jsem sem ještě víc lidí, tak můžu tu výrobu strojnásobit. No a co to všechno jako udělá, že jo? Takže to nebude 0,5 mega, ale u mě by to najednou bylo měsíčně 1,5 mega. Jo, 1,5 mega vlastně absolutně bez nějakého problému, protože tady mám jenom spojený prostě trubkama nějaký ty ropný pole s tou budovou. Je samozřejmě pravda, že tyhle si základní nestíhají tu rafinérku zásobovat, ale kdybych měl nějaký, buď jich tady měl hromadu, a nebo jsem měl třeba modovaný, to už jedno, tak, nebo už jedno, jako samozřejmě tam už by to bylo značné ulehčení, ale ono by samozřejmě šla udělat ještě i druhá věc, že jo, šlo by postavit vedle přípoj a kupovat ropu, prodávat palivo. Jo, zcela bez dopravy, jenom prostě vozit lidi, a postavit to klidně u hranic, tu rafinérku, když budete začínat, hraniční přechod, rafinérka, jeden
jeden přípoj, šup, druhý přípoj, zase ven. Jenom pozor, každý jeden přípoj musíte vyzkoumat. Každou budovu, kterou umístíte, tak znova musíte potom vyzkoumat. Můžeme si tomu říkat něco jako třeba stavební povolení. Musíte zažádat o povolení na další tu budovu. Jo? Takže to trošku protáhne tu dobu výstavby, trošku to tu výstavbu, řekněme, zkomplikuje. Ale není to nic hroznýho, no a můžete pak vlastně jenom točit, kupovat ropu a prodávat palivo a myslím si, že v tu chvíli jste za chvilku za vodou, protože je to zcela bez jakéhokoliv jiného zásahu, jenom tam budete vozit lidi, no a ty kupujete taky na hranicích, nebo můžete kupovat taky na hranicích a už jedete. Ono samozřejmě, než jako postavíte rafinérku, než uděláte ty výzkumy, tak jako musíte k tomu ještě něco malinko mít. Protože jinak to samozřejmě jako nejde tak z ničeho nic tohle to postavit, tohle to mít, to se vám úplně jako nezadaří. Jo, ale stejně prostě si myslím, že to je poměrně dobré ulehčení. Tak, takže tady to už všechno jede. Takže chemikálie jsem začal vyrábět. Tady máme už 26 tun chemikálií. No a příští pětiletka plasty nebo chemikálie. Tak plasty jsou jednoduchý, že jo, se mi stačí teď poslat lidi a mám to. Plus já tady ještě musím postavit samozřejmě taky tohle sto tady postavíme a ještě tohle sto takhle se tu postavíme, ať tady postavím sklady a nakládací stanici. Tak tady doděláváme ty chodníky, takže tady silnici. No a tady v tomhle tom areálu už je toho docela dost. Já se kouknu ještě na jednu věc. A to jak jsem na tom s ložiskama ropy, a já to udělám přes cheat mod, ne že bych je chtěl měnit, ne že bych je chtěl vlastně nějak editovat, dokreslovat, ale ono je to přesto poměrně dobře vidět, protože já když kliknu na maluj ropu, tak vidím, jo a nemusím malovat, ale vidím celý to ložisko ropy, který vidíte, že je tady poměrně rozsáhlý a šlo by tady ještě udělat někde dál větev ropných polí, třeba v tomhle místě si myslím, že by šlo ještě udělat nějaké ropné pole. Tady by se určitě taky ještě nestratilo ropné pole a sunout to sem ještě ve větším furt dál a dál a dál, jo. Takže tam uvidíme, jak to samozřejmě půjde. Já bych tu měl mít volný spoje někde, nebo nemám. Teď si nejsem jistý, jestli jsem si tam, jo, tady k, jo, můžu využít vlastně tyhle ty přechody. Jo, takže ty můžu využít zase k dalšímu připojení, to znamená tady já klidně se můžu kouknout. Na jo, a tady vidíte, že zase jsem třeba, když to dám, tady jsem někde na 90, tak 93%, když bych to dal tady také jakoby někam blíž, třeba semka, tak jsem na 94%. Jo, takže tady v tuhle chvíli jsem na 94%, takže tady já bych mohl postavit, nebo nemohl, ale postavím, další ropný vrt. A tady už jsem jakoby na tom konci, takže tady v tuhle chvíli bych mohl postavit, ať to udělám nakonec, tady bych mohl postavit zase nějakých 76 třeba a tady v tomhle místě ono potom, jo, vidíte, že když postavíte, tak to jakoby ukrajuje z toho dalšího. No a tady na tom místě tam bylo někde 78, pokud jsem dobře viděl. Tak 74, 6, 7, 78, takhle. Tak, takhle tady můžu postavit další tři ropné vrty. A tady bych vytáhl, tady odsud bych sem pak vytáhl elektřinu. Takže aktuálně, co tam musím udělat, je silnice. A kromě silnice tam potom musím dotáhnout taky to potrubí. Takže tady bych to udělal takhle. Takhle, super. A vytáhl jsem potom tady někde udělat vlastně tu, zase tady tu čerpačku do té a přes tu dotáhnout. A klidně bych mohl možná i přes tu rovnou, tady uvidím, jestli mám ještě nějaký vstup do téhle z té nádrže, takže tam bych to mohl klidně taky. Jo, tam už vstup není, tam už jenom výstup. No, takže já to klidně vezmu tady přesto. Tam jsou, doufám, vstupy, ne? Nejsou? Ne, jsou samý výstupy. Je to vstup nebo výstup?
To poznám. Jsou vstupy, že jo? Ne. Podle tohohle jsou to výstupy. Vstup, výstup, výstup, výstup. Že jo, normálně si to pozná podle šipky, ale tady je to takový jako, že úplně nevím, jak ty šipky tam jsou, jak platí, že jo, jestli tak nebo tak. Jo, tady je to jasný, že jo, tohle to jsou výstupy tři, tohle jsou tři. Tohle jsou tři vstupy. Ale tady u těchhle z těch... Jo, ono jak je to takový přes sebe. To je velmi poznat. No, uvidíme, stejně to musím postavit. Takže to postavím a ještě tak to tady někde k něčemu píchnu. Ještě tak si tady někde kus na chvilku odpojím. A udělám tam tady vedle toho ještě jednu tu pumpu. Což by mělo jít. Ona tam, co jsem zatím, nebo co jsem vypozoroval, tak úplně jsem nějak neobjevil klíč pro maximální propustnost tohohle potrubí na ty kapaliny. Takže tam v tom úplně bych neviděl jako problém, že by najednou zjistili, že tady třeba musím zvýšit tu kapacitu, jo, jako je třeba v Captain Industry, kde máte určitý průtok podle úrovně vlastně a levelu těch toho potrubí, které máte. Každopádně, ode mě by to pro dnešek bylo všechno, já jsem tím trošičku pohnul, což jsem rád. Tady bych mohl udělat tohle. Na ten sjezd, tak. Tady potom samozřejmě... Tady já nedokážu tohle to dokončit. Jak to? Takže to já tady nejdřív musím teda změnit tohle, to, abych to byl schopný změnit. Ne, blbě. Tak a potom tady udělat, až tohle to dostavím, tak to tady jenom propojit, mělo by to jít. Teď si myslím, že se právě stalo to, že se tu sekli. A já když to tady propojím, musel bych v tomhle z toho místě. Tak, teď by to tu teoreticky měli tudy opouštět. Uvidíme, jestli se odseknou. Jestli jim budu muset trošku pomoct, on hlavně... By tam úplně nemuseli jezdit lidi, že jo, na tu stovku. Úplně nemuseli, no. Přemo závod stavebních... Přemo závod pozemních staveb, tak. Jo, na asfaltování nepotřebuji lidi, že jo, a pak tam nebude docházet k tomuhle, tomu problému, k té blokaci. Každopádně, ode mě je to všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcak u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky.